už pěkně vletělo bláhno do slamy. Vevnitř taky šejplí pěkně, dropík. Jde vidět, že ta péče tady je. Jo. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa. Dneska jsme vyrazili do bikeparku Kálnica, těsně za hranice na Slovensko. A tenhle ten bikepark je vlastně úplně asi první velký bikepark, který letos otvírá tady v okolí. A je to náš oblíbený, je to naše oblíbená Kálnica, takže jsme přijeli asi 2 dny před otvíračkou. A zčekujeme, co je tady novýho a jaký je tady stav trailů místních. Přesně tak, takže tenhle víkend už si se můžete zajet, protože kluci to tady mají nachystaný a my se na to jdeme mrknout. Jde vidět, že kola máme nachystaný. Já vždycky, když jsou ty naše kola takhle jako u sebe, tak vždycky mám jako tendenci se zaseknout a obdivovat. Mně se líbí ta barevná kombinace, fialová, šedá, to je taková jako... Jo, je to jako dobrá dvojka. Taková kvalitka. Napište nám do komentů, jestli se vám naše kola líbí, protože prostě jako... Tam to. Těžký mít takovouhle jako raketu doma a prostě... jako trošku, nechlubit se s ní. No, takže my se teďka vydáme vlastně na... první trailík. Funny Enduro, je to taky asi klasický trail pro mnoho lidí, kteří tím většinou začínají den, že se tam dobře člověk rozpumpuje. Yes. A my budeme, to uděláme stejně, takže tak jdem na to. Tak to jdem proleť. Go, go! Dneska je to trošku vlhčí, ale řekli jsme si, že těch hodně měkkých pasážích v tom kluku nebudeme jezdit. Kopalo, Máňo, Okta. Ale jinak samozřejmě příjemný skočky navazující na pěkně vletělo bláhno do slamy. Na rozježdění si myslím určitě ideální trať. Pak hodně zábavná. Člověk moc snaží. A všechno jde krásně protlumit, proletět. Tady za chvíli budeme u pasáži Penové, na to jsou jako hodně zvědavé. Yes! Mini dopad odpál. Klopka, klopka, Máňo a stopka. We are here. Tak přišli jsme se tady mrknout na tady tu novou vymazlenou pasáž tady na dojezdu Funny Endura. Jako já úplně za sebe bych řekl, že je až neskutečný, co tady kluci jako přes ne ani zimu, ale jako na jaře takhle brzo dokázali všechno jako vytvořit, protože všechno je tak pěkně jako vyšejpovaný. To tak, no. Úplně jako to čeká na to otevření jenom. Tohle to je ta horní pasáž, kde jsou nějaký jako dublíky, nahoře lavice. Je to ještě mokrý, proto jsme to nejeli. A pak se to spojuje vlastně do jedné tratě, pokračuje to dolů a dole jsou úplně nádherný klopenky. Zakončený tam novejma dropama, který tam nebyly. Mm-hmm. A myslím si, že určitě bychom se potom měli mrknout ještě úplně dolů, protože tam je toho fakt dost. A tady jsou, jak se tomu říká, tobogány takový. Sleduju úplně ty hranky, ne? Jak to prostě mají fakt úplně krásně uplácaný. A že pokračuje to vlastně až tam dolů. Tam se vlastně potom buduje nový skok, tam bude mulč, to bude hodně zajímavý. Tréninkový skok. A za těma tobogánama je tam ještě taková jedna hrozně pěkná klopenka, na tu se musíme jít podívat, ta se mně jako hodně líbí. Jo. To je ona, sleduj. To je ta tvoje oblíbená klopka. To je, ještě jsem mu nikdy nejel, ale už je moje oblíbená, to je prostě klopenka a uprostřed takový brutální strom prostě. A tady bude rozjezd na skok s mulčem. No nic, já bych si šel dát další trať. Jo, něco v tom druhém lesíku tam, jo. Na druhé straně sezdovky. Foxinu. OK, Foxina zní tam dobře. Totiž přibyly taky nějaký nový věci, takže... Já vím, tak jdem na to. Takže posunuli jsme se o kus dál na trať Fox a ukaž, co máme novýho. No, start je stejný. Yes, to už lidi znají samozřejmě a tady teďka místňáci digři tak tady nakopali krásně šíply ty úvodní klopky, což je tadyhle levá, pravá, lavice pravá. Jo. Takže vlastně ten start té tratě je totální krásný flow a bude to teďka úplně totální líbovka. Protože já nevím, jak to dělají, ale tady každá klopka v Kálnici je prostě totální krása. Tobogec. Jo, úplně no. Nádherně jako vyšejpovaný. Hlavně jsme si jako všimli, že tady je normálně jako nula rolet.
No jasný, no. V tomhle bike parku je nula rolet. Takže... Mají to nachystaný pěkně. No a jelikož ty klopky jsou zase čerství a ještě jsou měkký docela a jak tady pršelo pár dní, tak jsou měkký. Takže začneme tamhle vzadu. Až tamhle tou a vlítneme vlastně rovnou do lesa, ten les by měl být trošku víc suchý. Takže napojíme se od té klopky až u lesa. Ať to tady klukům nerozbambordujem. Oh yeah! Klopka na skok, druhá klopka. Libovka takzvaná. Tady je to vevnitř taky šejplý pěkně, dropík. Jump. Klopka za klopkou, kořínky. Tady máme všechno na té trati, to je boží. Manuálek. Přes lavici dobře. Náskok z klopky do klopky, hustý. Tohle zábavná část. Zase se to klikatí. Uop. Velký tobogán. Další na druhou stranu. Ha. Mega sada. Dropíček. Opa. Jo, bahínko, bacha. Aha. Takže my jsme tadyhle na finální pasáži tady tohohle červeného trailu. Tady už to hrozí. Tady to je jako hodně ultimátní. Další tobogány. Zase. Krásně prostě. Našejpovaný, tyjo. Famózně našejplý, nádherný tvary. Krásně hlavně postavy. Já si ho pamatuju jako z loňska, no je to podobný. A tohle je mega zábavná pasáž, ale teďka, jak je to ještě nově vlastně v tom shapeu, tak to je úplně, to bude ještě jako jiný level. Zase další trať, kterou si projedou i jako by třeba středně nějací pokročilí rideři nebo i začátečníci, protože tam nejsou vlastně žádný velký skoky. Přesně. A tohle si myslím bez těch rolet je úplně jo. Paradise. Tady tahle ta trať vlastně, ona se teďka klikatí tady těma dle super klopkama a tamhle, jak je ten slopestyle velký skok, tak na boku jo. Je, myslím si, že finální jakoby skok tady té trati a je to vlastně ten skok, kde jsme skákali přes auto. Přesně, jo. Je to ono. Je, tam jsem si dal předák a Vaškovi Kolářovi to chcíplo. Jo. Podívejte se na náš edit No Dig No Ride, pokud jste ho ještě neviděli. Je to vlastně edit, který jsme točili tady v Kálnici a tam to bylo místo, kde magic happened. Byla to sranda. Dobrý, tak já bych šel dál, proletěli bychom třeba další trať, SP Race. OK. A tam si myslím, že nás taky čekají nějaký novinky. Bez tak. No, takže... Jde vidět, že ta péče tady je. Tady to smrdí nějakou challenge. Pojďme si dát fake news manual challenge. Beru. Půjde to tady? Já si myslím, no nevím, že? Ale snad jo. Jakou z kopce to je? Tak kdo dojede dál? Tak to čekuji. Jo. Kecej. Ale dobrý. Tak to se ti jinak rozjede. Pozor. Sakra. Ty jsem tady vjel do kozích bobků. Ty jsi to odjel. Ty jsi mě předčil. Já jsem z toho vyskočil. Dobře. Tady dobrý SPčko. Parádní trať. Jdem se mrknout. Jestli se na trati objevilo něco novýho. Yes, držím se tě. Jsem nějako klíště. Zase váhno flamě. Odpalo je, aha, tady je. Tak to jsem ale nedoletěl. Důležitě. Lehký haluzení z mé strany, nevadí. Hlavice lehce do zatáčky. A poslední. Tak to jsem šel málem na předáka. Ten poslední skok má hodně měkký odraz. Jo, no. Takže tadyhle SPčko protíná další trať, na které jsme se teďka tady šli mrknout, protože je to legendární Big Airline. Airline. A je to vlastně tady ten 15 metráček
myslím si, že v Česku a Slovensku už legendární. Nemálo bikerů si ho tady přijelo trumfnout. Pamatuješ, jak jsme tady, jak jsme tady byli, jak tady týpek úplně rozlámal to zadní kolo na něm? Jo, jo. No, hustý. No těším se, až si dáme za sucha tady celou tuhle trať. Mm-hmm. Projedeme si pořádně ty velký skoky. Přesně tak, no, bude to hustý. Klopka, klopka a pokračuje tamhle v tom lesíku, to je ta trať SP. A dole je ještě takový překvápko, tam bych se jel stopro podívat. No tam jsme viděli, tam je novinka. Zase nějakou novinku jsme tam viděli, tak jdem k ní dojet. Jdem na to. Jdeme do lesíka. Tak jo, jdem to dojet. A tady novinka. Takže co to tady bylo za tu záležitost? No toto. Ho, ho, ho. To je úplný tady Rakousko, tyjo. Hobití nora. Průjezd. Kulatej průjezd. Má to nějaký jméno, nebo to čeká, až tomu dáme nějaký jméno? Nevím, ale je to docela široký. Takže to je vlastně tady průjezd z SPčka a jo, jo. Tady koukám, že nad tím je i dropíř. Je to hodně efektivní prvek jako za mě. To je úplná pecka, to se mi hrozně líbí tohle. Kluci jsou kreativní tady v Kálnici. Přesně. Já mám pocit, že tady ta věc už byla jako i na podzim hotová, ale my jsme ji ještě nezažili. Jo. Nevím, jestli na ní byl ten drop, ale je to každopádně bombastický. A je to hlavně, víš co to je? Co to je? Double feature. Double feature. Mohli bychom si ho ukázat v praxi. Přesně. Jeden projíždí spodem, druhý skáče vrchem. Let's go! Tak to máme dneska za sebou. Bylo to super se podívat, jak to tady v Kálnici přes zimu zase vyrostlo a na co všechno se tady dá těšit. Takže já se těším moc. Já se těším strašně na bajkovou sezónu, se rozjede. Každopádně Kálnica otvírá tenhle víkend a bude fungovat samozřejmě každý víkend celý rok. A rozhodně doporučujeme každému se semka přijet podívat, protože je tady strašná spousta tratí. To, co jsme projeli, mi dneska jenom malej zlomek. A rozhodně, jak jste si určitě viděli, ta práce těch místních digrů, tak je fantastická, mají to nádherně nachystaný, takže doporučujeme návštěvu. Klidně se i podívejte na Instagram Bike Park Kálnica, kdy tam vlastně můžete sledovat novinky a tak dále. Přesně tak, takže tohle byla Kálnica, jestli se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment, odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! One shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot.